Kecoš, ty jsi nechal od něj vyhulit? Kámo, tady se začíná zrdáš. Nepotřebuju, já nepotřebuji, já mám manželku, ve pohodě. Co je? Píčo, zatáhej mě za drol a nazvi mě Co z jiterky udělal? mele. Trošku utáhneme tě. Gled vám za chvilku udělá pořádnou room tour. Prohlídku u mámy doma. Zase Abyste... to srovnej a stáhni to. Je tam teď? Je tam teď dobře? Tak je tam dobře. Jo? Jo. Tak jo, pojď. Je oholený. Jsem tak... Je to pár týdnů, co jsem se holil naposled. Co to je? No co jsem to šlápl, kurva? Momentálně máme zavřeno. No. Mají zavřeno. Prej tam je nějaký ptačí mor. Ježišmarja. Bože. Jo. Tak. Ty píčo! Ty Magore! Co jsem ti udělal, Duky? Se o tebe starám jako vlastní. Já se toho nemůžu. Hochu, co to je, ty vole? Kamaráde, můžeš mi říct, co to legitimně je? OK, Kámo! OK, tohle není... Jebe ti? Ale bylo to dobrý. A ještě jsem měl jednu věc v Tajsku. Ty jsi měl ladyboye? A ne, že jsem ho šukal, ale já nevím, jestli to byl ladyboy vůbec. Kecoš, ty jsi nechal od něj vyhulit? Od ladyboye? Já jsem to říkal. Ty krávo, cože? Na Day Show jsem to říkal. Že jsi a jako hulil dobře? Jo. Jako libovka, jo? Ale za 300 Kč nebo kolik to po... Ty krávo. A šáhal jsi na něho? Na to? Jo, že? Šáhl jsi, co? Ty čuně. Jo. Ty vole, tak A já to... nevím, jestli to byl kluk nebo holka doteď. Takže... A jako, jaký měl hlas? Hrubej, že jo? Jaký hrubší. Ty debile, to byl týpek. Ty vole, to co... A neměl ptáka. Tak jedem style. Prej Brian, tady na nějakou holku. Mám dodávku, mám tam postel, všechno. Jestli chceš vidět, pojď se jdou. No tak jo, tak já chci vidět. No tak pojď. A já, to takhle děláš, Briane. On, neklidně, pojď taky. A já, ne, já nepotřebuju, já mám manželku, ve pohodě. Ty jsem zrovna jako koník. Ale já vám řeknu, čím víc se budeme podívat, tím víc budu chodit, takže tak asi bude. Ježiš, pardon. Bylo 10 hodin. Já se nedělám prdel, ty vole. Oni odjeli. Oni zdrhli. Co se to tam může zahrát? Já se omlouvám. Počkej, ty jsi štěkal? Ježišmarja, máte vědomí. Pekání je spíčený, ty vole. Sorry, taky sorry, jo? Já se omlouvám. Dělej, kurva, pojď na zdravo si to. Dělej, ale si podávej si ruku, je to přehraný, dělej, no. Sorry. Tak jsme v pohodě, tak jdeme přát to někoho sundá. Tak co se udělá? Já jsem začal štěkat napsat. Ty vole. Ježišmarja, žolíku. Ježišmarja. Já přišel s kamerou zrovna. Ježiši. Já přišel s kamerou. Jsi hajlová. Počkej, tady je stream celou dobu. Ježiš. Čau. Tak necháme to úplně. Není stream. Ježišmarja. Tak tohle je moc jenom mě. A teďka ne to šavucinka. Kamo. Kamo. Zjas randu, ty vole.
Kámo, tady se začíná zeptávat. Zóny, jak se říká? Ty to máš stejně. Kolik je teďka oficiální částka, co říkáš, že vyděláváš měsíčně? 30 000 měsíčně. Jako, ne, ale počkej. To jsi dělal dneska v intru, ty čuráku, na co si hraješ? Čistý Ty zisk. píčo, 200 gifted subů, 200 gifted subů, kurva, 200 gifted subů plus hodinovka, Chlape, plus YouTube videa, ochu, ty za dnešek máš pade, přinejmenším pade, Chlape, já bych tě... Tak ty to seš dobrý počtař, vole. 150 gifted subů je zhruba 13 000 korun. Hodinovka bude $400, to je 9 000, to máme 22 000 plus nějaký drobný donaty, 25 až 30 dneska. Drobný donaty, 7 000 drobný A donaty. jakých 7 000, vole? Týpek ti tam píše, jak on se má, ochu, ty na Chlape, něm jakých flexíš prý drobných 7 000, vole. Jakých 7 000? Vytírá si Mám tam- prdel s tím, Jakých hlavně, že 7 si dělal 000? prdel s Vojty. Hlavně, Já že si si dělal vyšlu prdel s zbytek, vole, já budu Vojty. mít Směješ zítra- se jim do Já budu držky. mít kouty, až jsem Do zítra držky všem se jim nebu. Co mám v směješ. tebe, mám si vytrát ty vlastně jakých Do 7 držky se jim 000? směješ. Jakých 7? Ty píčo, 7 000 nějaký drobný, prej. Ty píčo, kokot, zatáhej vole. mě za drol a nazvi mě Čučo z Jitterky co udělal. to mele? 7 000 nějaký drobný, ty debile. Jakých 7 Ty vole. Ty píčo, na sedláka si hraje 7 000 drobný. Tak jo, volám. Paní, Kámen na ruci. Teď si šoupal, Ivan. magoři na chodníku. Už volám. Já. Halo. 2 magoři na chodníku. Teď se dělá interview. Mám tam vět? Jakože do záběru. Tady jedu, jo. Tak, dobrý den, vezu objednávku. 67. Jo, špatná adresa, jdeme zpátky teda, OK. Tak, dobré. Hej, nemáš gorilu? Co tam vylezlo, co jste viděli? To je pičo, veverka bláznivá. Z vody něco píklo, kamo. Já mám. A ty co vyšel na prázdno? Co je? Já mám najviac testosterón výkrik. Kámo, totál. Starý ma zas vymenil, tak to je unreal. Viktor sa s tebou baví, bo máš kariak Anvil. Váš gameplay je solid, jak starého účes. Viktor, ty sa nesmej, pod nocom máš Dirty Sanchez. Jediný dôvod, prečo hrávate Apex, je ten, že sa to low-key rimuje s termínom gay sex. Nechápem, prečo na tú hru sem niekto chodí, aj tak väčšinu času kúka len na pregame lobby. Vypnite tú mrtku, aj tak če čaká kocky. Hráte to jak dve ožraté vytúpené socky. Starý, poď Minecraft, lebo ozaj bude beda. Budem to musieť zapnúť s fetým a to ten server nedá. Akože by mal veľa giga. Vieš, akým slovom sa ešte rímuje giga? Ne, chlapci, seriózne, akože ja vás mám rád všetkých, ale cinkatúra je ten Minecraft. Poď, starý.